Respect of XCOM 2. Put to him. Data lab. Setting course for Sector 11, West Africa. Attempting to establish local. These findings will likely prove crucial to our ongoing efforts, Commander. Oh, she's not about it, Dad. Product of an extensive fusion of both alien biological materials and advanced mechanical support systems, the Archon is an unusually ornate design by alien standards. With an air of authority spurred by its distinctive appearance, I can only assume that aliens intended it to be something of a herald to the other forces. Fusion blade, fusion axe. Who's the? Who's number two? Meet the third. He was running a blitz squad. The aliens hope to achieve such a grand design. From what I've been told, our troops took to calling this large robotic unit a sectopod, under the initial assumption that it was being controlled by a sectoid pilot. On closer inspection, we can see that is not the case. Not unlike the mechanized Advent units, which were likely derived from the sectopod itself. This machine seems to be entirely autonomous. Okay. Central claims to have seen one of these things up close back in the day. Despite a lot of speculation, there was no pilot to be found once we pried it open. These robotic units developed by Advent seem to be wholly autonomous, capable of targeting and engaging selected units without reliance on external verification. Although it falls on me to work through the initial disassembly, I fully intend on involving Shen in this process, as her knowledge of robotics far outweighs my own. Advent has legions of these mechanized units out there helping to keep the peace. As far as I can tell, they're fully automated and armed to the teeth. Got on. Commander, I'll notify you as soon as the report is there. Commander? Tak jedem. Fusion axe. Fusion blade. Rozumě tohle. To se tím nepotřebujeme. Brokovnice potřebujeme určitě. Trku taky. Já jsme bez peněz. Nevadí. Ale že máme nějaký nový hračky. To jsem si, ale. Jo, všichni jsou zdraví. Hello, peoples. What's going on? Tady. A jdeme na ně. To jestli se nic neposede do týdy, že jo? No snad ne, no, ve 4 dní. Super. Tu už máme jenom... To ten breakdown. The turrets we see employed by Advent throughout their various facilities and security checkpoints are automated, much in the same way that alien mechanized units are. A significant amount of time was likely spent developing the optical sensors and targeting system, which I expect Shen will want to thoroughly examine following the disassembly process. Mohl by no, ale až to zkoumáme. Což
suppositories. I fully expected to find that the aliens were conducting. Who's the? Máme lepší granáty. Tohle musíme zkusit vyzkoumat. Jsou náboje prostě proti robotům, co se může hodit. Povede weapon. Ty vole, to... Prněte! Jenže já bych potřeba tohle prostě vyrobit. Takže já to sedem. Potřebuješ krystal a ne prachy, že? Klidně udělat tamto. Prachy přijde do týdny. Já nemám ty krystaly, ale. Nebo co myslíš tamto? No, tak já nevím, co jsi chtěl předtím. Uvidíme. No. Advent doesn't seem to have any issues stationing completely autonomous weapons in close proximity to the people in those cities. Really shows you how much they care. Tak rozebere gatekeeper. Asi jo, no. This specimen, henceforth referred to as the gatekeeper, seems to harbor considerable psionic power. As with the alien's other unique biomechanical field unit, it will take some time to decipher the system involved in its function. Tyhle, jenom za jeden čtverec bude, no. Co se dá dělat, jdeme na to. Andromedon, Elidlen, Sergate, Kipa, Sektopod, prostě všechen ten shit. Tak, vteřinku, dáme dokupy nejlepší skladru Evach. No, to je docela All-Stars team. Ty vole, jdeme na to. To rozjedeme jak ježka na silnici. V noci, no tak to děkuju pěkně. Co to kurva je? Sebe šípeček, ty vole. Co to znamená? Ty červení, ty zelení. Nevím. Snažím se to zjistit. Shadow step. Jo, ale to je to, vej. To je z Event Dark Event, přesně. Měla běhnout až tam? Měl ti hulva? Díkej. Ale neviděli ji, ne? Oni viděli! Já bych si z toho pochcel. God damn it. To víš. To by teda sakra měla. Čekat, nemá to někdo. Ani nevidíš, že včem? Pak ne. Škoda. Proč na ně nevidíte? God damn it. Tyhle, tak nezbývá než doufat, že on prostě nebude útočit, no. Jakože asi bude, že jo?
tak tohle dostala ještě hlídku, tak čo, když se to ne. Hele. Rouboid. Ne, kulec. Je tipa. Jo. No, dostane to. Ne. Prdele. No tak, uši. A dívky hlavně. To je. Vedle, blbečku. Tak jo, Denerix, vole, připrav se házet sekirky. Ne, počkat. Nejdřív by bylo dobrý, že takový byl tým ten armor, ne? God damn it! Tak to jen odsaď. Počkat. Ale ne, potřebujem... Fakt potřebuji tyhle věci sundat armor. Ser to tam vlastkejzová. Nice. Tak to bychom měli. Profesor. Profesor, ale asi použije taky rocket launcher, ne? Že by ho mohlo dorazit, jestli se trefí. Tak jeď. Hum je. Nice. No a teď ty vole, co tam jsi tu sviní? Můžeš ještě se jíbat, můžeš ještě. Překvěrku ne? Asi jo. Loh. No, tak jich popoběhneme. Jo, nepopoběhneme. Tak se není za co schovat. Ale tady. No, mám tu ten kodex. To je no, dej mu. Já zapálím tuhle věc prostě. Jesus. Neříkáš. Something's going on. Dej to. Tím ho odbouchneš tohle pičuka. Asi jo, snad by to mohlo být, tak já zkusím seriál. Ale musíš se trefit, no, děvky. Myslím, no. Jo, zasah. Dobře ty. To zkus ještě jednou, no. Damn it. Oj, oj, oj. To poslední tak, jo. Dva. Prostě i umí vůči ohni, prostě ten píčus. Aha. Oh, damn it. Ne, nedělej to, nedělej to, nedělej to, ty hajzle. Vedle. To je debílek. Ale ten řád nám tady určitě udělá něco nepěknýho. To víš, já to věděl.
ty jo, tam tak všichni musíme utíct a ještě přebít náboje. Že pak to tam všechno vybouchne. Tak to je tu další. To je klon, ne? Ty jo. No jsem jednoho zabil. Ty jo, dostala to. Dobrý. Tak. Tyhle asi jo, možná ne. No, a ještě s tím budeš třeba taky se nenapad, ne? Ne. Dobrý, že tamhle to děvče nemá nabito, že jo? Takže... A hlavně vy všichni musíte fakt pryč tady odsaď. Ale nevím, jako kam ty vole. Asi hleda sem třeba. Mohla použít slash? Mohla, no. Ještě... Oh. Nemohl. Já ještě něčeho na jméno říkám mohla, mohl. Hm? Se mi to... To nevadí. Ale... No. Ona je náš healer, ty vole, já bych jí nerad tady jako... Prostě zdrojí děvče. A nabíjej. Tak, ty musíš taky pryč, kámo. Nemá náhodou priority. Doufám, že jo. Ale ne. Damn it. Tyva, tady to děvče by to tady teďka mohlo rozjet, vole, úplně na těžko. Je to mrtvý. Už to probere, ne? Jo. Ale dostane to ještě čavku z mrokny rovnou. I když ty vole, možná, že bych měl radši utéct. Ta věžička se mi tu vůbec nezamlouvá. A ty mě utečeš a ještě utečeš? Viděl. Jsi třeba tím, ale. Ne, ale proč to nejde? Tak to nejde, no. Sakra, týhle hoce jsem nedal tým rokovnici. Já to zapomněl, že jsem jí dal pušku. Ty vole. Nebo radši přeběje. Kdyby bylo pokol. Jo, to nevypadá dobře. Potom se musí hnout, tak jí mám dostat. Od koho? Nemá někdo úro? Myslím, že ani ne. Ten retardátor. Bože! Vedle, ty prase. Vůbec. Haha. Škoda toho equipmentu, ale šere na ně. No bože. Oh. Oh. Takovou ťavku. Ty kurvo. Není poisoned? Že ne. Tak, ten šel do hoven. Je nabíjí, no. Bože. Už já nevím, jestli to prostě bude působit na něj, no. Asi bych to radši nezkoušel. Já nevím. Musím se opohnout, ale... Nemusel právě, ale já nevím, jestli když voda na něj prostě nevidí, tak jestli by na něj utočila. Ještě to nedošáme. No.
To teda. To teda. Jeden Vikund, jo, prostě ty se healni. By to mohlo healit víc, doufám. To víš? Tak tam to bylo furt prostě level 1, ne? Tak to drapně zjíbá, že nevíš. Ona sejmula. Já roštěl. Kodex normálně šel na jednu zemi, to, že se ani nestihne naklonovat. Když se jednou naklonoval. On by se naklonoval znovu, jo. Tenhle ne, tenhle měl plný životy. A on si vždycky těm klonům ty životy rozdělej na půl. Takže když prostě mu ubereš na dva životy, tak on se rozdělí a každý z nich bude mít jeden. To je právě jiný. Já si právě myslím, že jsme tam toho jednoho simuli. Toho druhého klona, tam od toho. Jo, ale by mě zajímalo, jestli byly ty vyšičky, které už nevidím. A ona na tebe, jo. A dostali. No tak. Dammit. Jau. Prase hnusný. Já to děvče. Skrizová to bude loží. Nemohla. Pověš. Profesor. Já nemůžu fakt dělat. Ten tady ale je tady teď fakt prdu. Tak asi nic děče, jak asi hlíde, jo. Ale potřebujeme ještě někoho, kdo by tam vystřelil nahoru. Zvaneš to odsa, děvče? Pádneš. Cip to tam. Tak. A někde tady ještě chodí velmi Mega Roboid. Sprintuj, profesa. Jestli proto snad zase přijde, jako předtím. No, ten se chne chodil. Závodně. To musíme dovnitř. Ty máte až tady. Tam ještě něco bude. Co myslím, kudy to vemem? Myslím, že bude. Něco. Určitě. Asi to vemu okolo spíš. Profesa. Já to. Vůbec tady tomu nedůvěřu. Tak robot tu musí být určitě, to vím, že jo. Voko jsme zrušili, ne? Už. Ale oni nepíšou počet, že jo? O. A tak dva nebudou být počet. Nemuseli by, no. To jako v poslední misi, když jsem to tenkrát dohrál, vole, tak jsem jich zabil snad vole 10 těch týprů a snad vole 8000 prostě těch roboidů obří. To jsou prostě takový portály a ty na tobě prostě furt do nekonečna chrlej, vole, ty největší potvory, ne? A musí se tam prostě udánit a je úplně absurdní. Ale dali jsme to, no, nakonec. Čeká, tak tu jdej, koukni uvnitř, je tam nějaký debil. Fuck. Co říkáš? Fuck you, je to. Fuck you, je to. Čas je to. Tak, vyšička minus. Už je po ní. Takže profesor může sprintit, pač máme čisto. Ty vole, kde ten robot? Ani ho neslyším chodit, víš, to je divný. No, vyleze najednou.
zdravím. Třeba. Tak kudy to smrkneme? Takhle kudy to, jo? Jo. Jukni tam? Tam někdo? Asi není. Tady odsaď bychom pak mohli pohodě odletět. Když tam nějaký dobrodruh prostě naběhne s tou bombou. Takže ani Robojda nemusíš potkat. Nemusel bych, no, teoreticky. Já se tam nechce vlítnout, třeba tam vevnitř zavluje. Jo, to jo, já musel bych nechat už druhý stranu těch dveří. To je jedno, nech někdo je nějak. No, z druhý stranu těch dveří bohužel nemám žádný klid. Počkat. Vidíš, no? Ne, tady ne. Vidíš, jako tady? Jo. No. To. To je to. Já myslím zevnitř. Tak jo, takže... Tam vlítně nějak utržený vagón. Profesor. Možná, že nejdřív tady. Další. Hele. A je to tu. A je to tady. Mobilá střeše prostě jako demen schovaný. No, za tři kutí. Nejdřív ten arbor, ne? Asi radši ho, viď. Takhle by pod naloží nejvíc. Já vím, no, ale on tady asi... Ne, to tam naloží nejvíc. Javoli. Já mám z toho chutí ho smrazit, normálně. Možná jo, viď. Prdni to tam. Hum je! Pravžím. Přemýšlím o tom, no. Zkus to. Damn it! Ale čápl to tam. Toto děvče nemá, ale... Takže nabíjej a naběhni někam. A asi radši ne. Si tady radši zůstáň. Hele, tady o co bychom mohli něco trefit. Kulo, půjde to tam vlez, ty bejku? Jo, prdele! Šálu, prdele. Tak. Co víš? No, ono to prostě nezabije, ale kritik 40, ty vole. Mohlo by. Ještě máš ještě jedno. Není mrtvý. Jdi na to, děvče. Damn it! Já to tušil. Měla jít, ještě může jedno. Tak. Do hajzu s tebou. A ještě by mohla jednou pistolkou, jo. To asi zatím nemá smysl, ne? Dokud má tu zbroj, ten pičus. Jo, on nikdo jiný, ale nemůže. Tak po něm tohle. A neptal. What the hell? Dobrý. Tak ty
teď ho musíme ujebat úplně nejvíc, takže... A nebo ho můžeme znovu zmrazit. To si ne. Já to zkusím. Pro jistotu. On by nám fakt naložil zle. Jeb to do něj. La munición. Weapons burning ammo fast. Ty vole, to je odolňák, vole. Tu máš nějaký. Tu máš jako prasoš. Pletni tam tu bombu. A zde hej, opiči. Takže teď to sem ještě prskne, ale posílej určitě. No tak ne, nemusíš čekat, ne. Nebudu. Jako mohli bychom asi pozabíjet, no ale... Myslím, že můžeme mají být piči do piči. No, pohodka. To bylo docela jízdy. Ty vole, měli jsme docela kliku. On dvakrát se netrefili, no. A pár zraněných máme, jo, nepochybně. To už určitě. A oba dva jsou healeři zrovna. Špatně. To je špatně. I'm on it. I'm gone. I guess I'll be okay. Ready to boogie. Pekel s tím. Hustý. Hustý, hustý. Oh yeah. Ty vole, bohužel nic. To říkám. Ale tak oni už jsou skoro všichni na max, ne? Je to 4. Je to 4, ale. The destruction of this facility marks an important step. Tak, když si koupneme, jak mě zmizí čtverec. No. A následně bude třeba... co nejrychleji... se dostat sem. To teda jako rozhodně. Tam by mohly být dva čtvrtce aspoň. Přišla i pata. Dobrý, jo, tadyhle ty vole. Jeden čtverec přidává tady to svinstvo. Damn it.
Můžeme postavit... Co je krystalejšon? Myslím si, že hlavně vyzvednu ty prachy, ne? Vyzvednu, no, ale tak když už jsem tady. Nabereme další lidi. Long live the resistance. New regional contact located. Já vím. Co vedem prachy? Budeš to mít dlouhý. Co budu mít dlouhý? Hrávám. Já vím, no ale... Chci dodělat aspoň něco. I have made a number of interesting discoveries, Commander. I have come to suspect that alien psiamp. No, to by bylo super, ale neumíme nikoho, kdo by to měl používat prostě. Ale. As initially speculated by Shen, it does in fact appear that this creature is restricted to the confines of its own hulking environmental suit. Unfortunately for our troops, the suit itself is a powerful physical threat, regardless of the operator's status. As we learned with some astonishment in the field. Co tam hrabe hlavýma rukama, jo? To divoch! Tak jo, no, tak končíme. Tak zatím.